Mně se nelíbí na Emanuelovi, takovým tom Černochovi z Jim Beamu, víš? To je dobrý. Extrém, to je. Tak jak hodnotíš overhead pressy? Overhead pressy dobrý, jo? Ale moc to nešlo, no. Bylo to těžký. Dobrý, ale moc to nešlo, okay, moc to okay. Nešlo. Tak teď budeme nát jednoručí, kolik si věříš? Hele, radši nic říkat nebudu, nebo to poseru. Takže tak šedesátky. Ty tady sice nemají, hej, nevadí ti to, že tady nemají šedesátky? Sedmdesátky mají, ne? Okay, no, oni je budu kupovat teďka nově. Ach jo. Tak to nevadí, tak si dá takovou pumpu prostě, pumpu s padesátkama. Jo, no, dobře. Třeba 30krát, okay, okay. To je akorát, ne. Okay. Mohli jste vlastně vidět teďka overhead pressy, jeli jsme napřed striktní a potom push pressy. Já jsem si dal 100x3, s čím jsem spokojený. Ještě chci říct něco k těm push pressům. Když jde ten push press, tak co jste mohli vidět u Romce, že on když to jel, tak si to dal sem a nepoložil si to tady. Semka, vidíte tady tohle? To mám z push pressu. Nepoložil si to na sebe, takže když šel dolů s těma nohama, tak mu to kleslo. A to nechcete, aby se vám stalo, protože tím se ošidíte o tu sílu, co můžete použít z těch noh. Takže když pojedete push pressy, tak si to pokládejte sem. By now, you should have somehow realized what you know to do. I don't believe that anybody feels the way I do. Už taky 40, jo? Yes. Okay. Zkusím co nejvíc. Co bys poradil na to, jak mít tak silný tlaky v sedě, jak ty? Hej, asi bych poradil prostě to cvičit co nejvíc, jakože soustředit se na to. A jaký technický rady? Jak se třeba nahazovat nebo jak to držet? Víš, k té technice bych poradil to jezdit úplně jakože dolů. OK. Na ramena, nezastavovat to v ruce, okay. Ale dojet to dolů a pak nahoru zas. A ne cvičit to na malý opakování, ale jezdit to třeba 10x, 12x. Začínat na velkých počet opakování, když se yes. To začíná, začíná. Prostě nejet hned zjišťovat no, PR-ko, ale prostě hned je velký počet. PR-ka až později, na yes. To je čas vždycky.
Já obecně třeba nemám, mně se nelíbí na Emanuelovi, takovým tom Černochovi z Jim Beamu, víš? Tak mně se na něm strašně nelíbí to, jak on každý týden, on dá video na TikTok, maximálky za tento týden, jo, a prostě každý týden zkouší maximálku na jedno opakování. No, každý týden prostě. No, a úplná blbost. A ještě k tomu třeba říká i, že no, však to je třeba, jak zvedne třeba 300 na lift, vedl, a říkal, no, už jsem teďka 3 týdny zkouším 310, ale to je, a vždycky si říkám, to je jenom 10 kilo. A to je úplně prostě špatný přemýšlení a my se na tom, jako ať se to koně jezdí samozřejmě, jo, jako, a ať se to koně dává na internet, ale mně se na tom nelíbí to, že prostě ti kluci, co opak se má velkou sledovanost, víš, tak prostě to, i když bys jim řekl, já jezdím to tak, já nemusím, neznamená, že to je správně, ale prostě oni ti budou kopírovat, když jsi jich vzor, no, jasně, no. A všechno, tak to se mi třeba nelíbí prostě, že on prostě pořád jezdí ty maximálky. No jestli mu to funguje, no. Tak jako zase to, ale to by bylo z toho podávat. Tak jako by obecně by měl lepší prostě progres na tom, jako on se progresuje. Ahoj, tady teďka edituju to video a uvědomil jsem si, že jsem vlastně o Emanuelovi neřekl nic hezkýho. Jenom jsem tam zhejtil, chci jenom uvést na pravou míru to, že já jenom podporuji všechno tu jeho práci, líbí se mi to, jak prostě předává to pozitivno toho světa, jenom prostě tenhle content a to, jak on tam říká, že to je maximálky za ten týden, další den, další maximálky, jo, a snaží se prostě každý den maximálky, tak ten koncept se mi nelíbí. Je to zajímavý samozřejmě, ty výkony jsou brutální, ale není to jakoby kluci, prostě co to sledujou, tak si nemyslím, že je to nějaký jako dobrý příklad v tomhle, takhle trénovat. Takže tohle jenom si o tom myslím. A jdem zpátky do videa. Snažím se nad tím přemýšlet jako nějakou dlouhodobější cestou. Jo, to si myslím, že je možná lepší. Jakoby ne ani nedat si cíl jedno opakování, ale přemýšlet nad dlouhodobější cestou, aby se třeba pak tomu vysněnému jednomu opakování dostal. Takže prostě dát si fakt klidně třeba 4 měsíce, 3 měsíce prostě velký objemový prostě blok nějaký. To znamená, že pojedete prostě větší opakování a prostě třeba budete zvyšovat buď to váhu nebo zvyšovat opakování. Prostě něco budete vždycky zvyšovat v tom tréninku a pak je to fakt dlouho a ono to vám zaprvé, vám teda větší objem, protože budete silový, větší objem do těch svalů, jo. Zesílí vás to a samozřejmě si pak musíte zvyknout i na ty jedno opakování, není to, že jako dáte maxku na o 20 kg na třeba 10 opáček a pak najednou si řeknete, jo, tak teď už bych měl dát o 30 opakování víc a 30 kg víc na maximálku, to samozřejmě nefunguje, musíte postupně se pak to dopracovat, ale ta síla, kterou jste vybudovali, tak je strašně lehce pak přenést do toho PR-ka. Cvičení je prostě na dlouho, to nikdy nebudeš mít jako takhle. A kdo to tak má, tak má prostě tak má, tak... Čest, ale většinou lidi, co to tak mají, tak to není ani třeba u nich dlouhodobě udržitelný. Že prostě všeho jsou lepší než všichni za měsíc a pak je to nebaví prostě. To prostě vybudovat nějakou základnu a na té pak stavět. A když vůbec jezdím jedné opakování, tak nebudeš mít nějakou základnu. Takže to už je skecání všechno a jdeme dál. Takže máme tady konec videa, díky, že jste se dívali, tady mistra Romce máte v popisku, tady to je obrovský ruce, když mu dáte follow, tak budete mít o 2 cm na rukách i někde jinde, takže dejte mu follow a pokud se vám video dobíte like, odběr a jestli máte něco na srdíčku, tak napište do komentářů a vidíme se příště.